Ve hře Farlanders přistaneme na rudou planetu a tu divokou bestii budeme muset skrotit a upravit našim potřebám. Takže bych se chtěl zeptat, jste připraveni na pořádnou terraformaci? Možná proto nemám žádné kamarády. Dámsvapaco, vítejte, tato hra je skvělou kombinací city management buildingu, ale zároveň logického aspektu hraní, protože my tady budeme muset řešit mnoho problémů, které budou trošku složitější, než se začátku možná bude zdát, ale my to zvládneme. Máme tady možnost kampaně, což je celkem pěkné, vás to hezky protáhne tím příběhem, proč a co se děje, bude vám to postupně odemykat jednotlivé věci, ale na to my kašleme. My si pojďme podívat na free play. Sandbox není dostupný v rámci dispozici updateu 1, který přijde, nejsem si přesně jistý kdy. Co mě ale mnohem více zajímá, na co se velice těším, jsou daily challenge, protože to by pro tuhle hru mohlo fungovat úplně fantasticky. Takže my půjdeme na free play, vybereme si empty slot a teď si budeme muset vybrat jednu ze tří scénářů takových situací, které my budeme moct odemykat. V první řadě to jsou pionýři toho prvního stavení na Marsu, pak je tady resort a následně potom metropolis, což znamená velká budova. Vzhledem si tady tohle musíme udělat populaci 500 lidí na Marsu. Upřímně řečeno si vážně nejsem jistý, jak bych to jako měl udělat, to mi zdá jako celkem nemožný úkol. Nicméně, to my stejně dělat nebudeme, my se půjdeme podívat na tady tohle pionýrství a vybereme si obtížnost. Naším cílem bude postavit 20 hydroponic farms, které nám budou pěstovat jídlo pro tu nadcházející metropoli. My musíme tady položit ten velký stavební kámen a my si můžeme vybrat, jestli to chceme udělat teďka nebo do 115 kol. Já si myslím, že to bude udělat do 115 kol. Tady tohle další nejde, což je možná dobře. Seed, moje oblíbené. Tak jsem asi zmáčkl nějaký čudlík, který jsem mačkat neměl. Dobře, tak já to udělám ještě jednou. Výborně, to je moje heslo do banky, sakra, jak to ví ta hra. Tak a teďka půjdeme rovnou do hry. No a hra, dámy a pánové, je velmi, dalo by se říct, jednoduchá. Máme tady mapu, která je pro nás k dispozici, máme tady dokonce tunel, výborná záležitost a spoustu dalších věcí. V levonoře mám energii, vodu, jídlo, materiály a následně sklo. Náš úkol aktuální, počet lidí, to, jak je naše kolonie dobrá nebo naopak i špatná, což v tomhle případě je to důležité, možnosti terraformace, další srandy a hlavně možnosti stavění. A my se budeme muset zásadně zamyslet, kde budeme chtít vytvořit naši základnu, protože to nebude úplně easy. Máme tady jedno velké ložisko materiálu, level 2, výborná záležitost, a druhé, které je o dost menší, ale má tady více prostoru u sebe. Nejsem si jistý, jestli tady zvládneme vyplácat všechny tyhle věci, takže naši baseku položíme přímo. A tady. Víte co, beru zpět, uděláme to tady. Tady to bude krásné místo, takže si zoomneme a pozor, pozor, dámy a pánové, z nebe spadá Titán, naše vesmírná lodička, kterou my budeme moc sbírat. No a teďka ten gameplay je víceméně jednoduchý. My budeme muset zajistit, aby každé kolo jsme měli dostatek materiálu pro to, abychom se rozšiřovali a můžeme říct další kolo. Máme pouze omezený počet, takže si na to musíme dávat bacha, nicméně takhle za začátku je to celkem jedno. Co budeme potřebovat v první řadě, je továrna, která nám bude. Jsem to postavil trošku moc blízko, tak to nevadí. Teda vadí, ale budeme přestírat, že to nevadí. Postavíme tady tuhle továrnu, která pojede, ale dámy a pánové, ona nepojede, protože nemáme elektřinu. No a tak velmi jednoduše půjdeme do utilities a postavíme elektřinu. Máme propojeno, ale stále to nefunguje, protože nemáme žádný tunel. No dobře, tak já postavím ten prokletý tunel, ale ani to nebude fungovat, protože teďka nemáme lidi. Takže budeme muset jít zpátky do habitats a postavit dvě další budovy, které budou sloužit k tomu, abychom mohli expandovat. Takže já přemýšlím, kde to dám. Dáme to tady. A máme tady dva. Ono to teďka vypadá, že já si to představuji, že mají otevřenou ty stany, tu otevřenou tu špičku a čekají na to, až přistanou lidi. No ale aby mohli přistát, budeme potřebovat jednu velmi důležitou věc a to, dámy a pánové, je landing platform. To znamená tohleto místo, kde budou moct lidé přiletět, počilovat, bude jim dobře. Další věcí, kterou budeme teda muset udělat, je expanze v rámci elektřiny, protože v tuhle chvíli nemáme možnost vyrábět energii jinak než větrnou turbínou a větrné turbíny budou krásně benefitovat z blízkých terénních aspektů v rámci hor. Takže když já postavím tohle a tohle a následně to propojíme pomocí té elektřiny, tak by to mělo být dobrý. A podívejte se na to, viděli, tak to vyjelo? Viděl jsi to? Viděl, tak to vyjelo? To znamená, že to je dobré. To znamená, že jsme zvládli krásně. A teďka nám to poskytuje dost energie. No a já myslím, dámy a pánové, že pro toto kolo jsem poměrně OK. Takže si klikneme na další kolo. Ono se mi to zeptá, kolik by si chtěl lidí? 10. Budu potřebovat 10 lidí. Takže odkliká se nám kolo, máme 18 za kolo. Máme tady vodu, ale vzhledem k tomu, že přišli noví lidé, tak v tenhle moment nemáme dostatek. Máme technologii, terraformaci a spoustu dalších věcí. Získáváme hromadu rafinovaných materiálů, nějaké sklo, ale ne žádnou vodu a žádné jídlo, což by měl být taková věc, kterou bychom měli udělat. No a taky samozřejmě tady máme něco velmi zajímavého a to je ta možnost terraformace. Máme tady výběr ze tří materiálů, které já můžu použít, aby jsem
upgradenul terén na Marsu. V tuhle chvíli přemýšlím, který z nich by se hodil nejvíce. Máme tady symboly lopatek, které jsou zarovnání terénu, hory, které si umíte představit, potřebuje to horu a další věci. Nicméně já uvažuji nad tím, že bychom to udělali takhle, že bych to fláknul sem. Zakopeme, nezakopal jsem. Protože to nejdřív musí být zaděláno. Ano. Pokud byste čirou náhodou nevěděli, jste jako já jsem teďka nevěděl v rámci encyklopedie, tady máte spoustu věcí, takže kdyby jsem chtěl z toho kanionu, který byl tady, udělat něco jiného, tak jsem potřeboval elevation, ne smooth out. Je to podobné, ale není to to samé. A v tenhle případě, že to bude fungovat, bude to dobrý, ale nebude to, co já jsem chtěl. Což znamená, tahle svatá tabulka nám bude sloužit poměrně dobře. Takže my teďka máme materiály, které budeme moct nějakým způsobem využít. Bohužel ne tak, jak jsem si myslel, protože teďka aktuálně nemáme dostatek těch záležitostí. No a abychom mohli postavit greenhouse neboli skleník, budeme potřebovat postavit to na tenhle terén, což jsou ty super úrodné půdy, kde to bude fungovat. Nicméně, jak si asi umíte představit, tam se teďka nedostaneme, protože jsem se tady tak trošku zastavil do rohu, velmi nešťastné. Takže s velmi smutným pohledem kliknu teda na další tlačítko, dojedeme další kolo a jedem. Ještě jedno, máme nové lidi, teďka aktuálně nepotřebuju. A v tomhle novém kole máme novinku, a to je další terraformace. No a tahle se nám bude proklatě hodit, která nám dokáže dorovnat, ale zároveň i srovnat se zemí. Což znamená, že já, když tady postavím tohle, hned se nám otevře přístup ke spoustě novému terénu, anebo to umístíme tady, ale hlavně si musíme dávat pozor, protože když zasypeme ten kráter, tak je to dobrý, ale když zasypu to takhle, tak vyrostou dvě skály, to nechceme. Takže já když to zasypu tady, tak nám bude velmi dobře, protože tohle sice ještě není úplně dobrý terén, je to wasteland, budeme to potřebovat nějakým způsobem zajistit, aby to ještě fungovalo jinak. Ale to by nám mělo dát možnost postavit tohle a tohle. Nemá to elektřinu, to je problém někoho jiného než mě, propojíme s elektřinou, nemá to konekci s tunelem. Respektive s trubkama, takže tady hodíme trubky a už je to v pohodě, nemá to tunel, takže postavím ten prokletý tunel, nepostavím, protože nemám tohle, tohle jsem se bál, takže budeme muset počkat na další terraformaci, která přijde za dvě kola, zatím to tady necháme takhle smrdět a myslím si, že to bude dobrý a budeme doufat, že nám přijde nějaká dobrá sranda. No a teďka se podíváme, co tady máme za další materiály, máme tady wasteland, máme tady obyčejnou ground, to nás nezajímá, budeme muset uvažovat, kudy budeme expandovat a zdá se, že budeme teda expandovat přímo tady nahoru. Dobře. No abychom nezůstali technologicky, co pak to tady máme? Trosky, to tak mě hezky zatroubilo, trosky, co znamená, v tuhle chvíli my se podíváme na technologii a mrkneme se na to, co budeme odemykat. Máme tady několik věcí, které můžeme odemykat, máme tady scouting, máme tady konzervaci energie, co znamená solární panely a další strany, anebo extrakce vody. A dámy a pánové, já mám takový, že přesně extrakci vody budu potřebovat a další farmaření uvidím, máme jenom tři tyhle body, budeme si dát pozor a tím pádem se podíváme na tady tohle, máme tady vodní pumpu, která dokáže vypumpovat hromadu vody. Nebo tady máme vodní nádrž, která trubku dokážu schovat, takže já tady postavím tohle a propojím to pomocí trubek se základnou, což mi dává 32 vody za kolo, velmi dobrý. A abychom se pojistili, tak z největší pravděpodobností postavím ještě jednu tady tuhle srandu, nádrž, která vyžaruje sklo, tohle má anomálii. Nemyslím, že by to mělo vadit, když to postavím tady, nebo jo? Zastavte mě. Já jsem to udělal. Takže teďka už to jenom propojíme trubkama. Já jsem si, že ty tunely mají trubice v sobě rovnou a teďka nemám zdroje. To šla mi rafinované materiály. Nevadí, já jsem rafinovaný dost. Takže počkáme do dalšího kola, naskáču mi moje rafinované materiály, propojíme tuhle srandu a máme H2O, výborně, hned se nám to ukládá. Propojil jsem to s tou bejskou? Propojil, on to nevypadá. A tím pádem se mi ta voda může ukládat a můj storage na vodu už není, kolik to bylo, 50, ale už je to 150, to je to čísličko dole. Výborně. Akorát teďka nemáme dost energie, protože jsme dost expandovali a budeme muset vyřešit tuhle srandu, což by neměl být zase takový problém, protože my dokážeme postavit tuhle věc zde, která mi dá víc zábonu s tím přilehlým nesmyslům, nechtěl bych spořit ty hory a přemýšlím, jak to udělat dál, hlavně které zůstanou. Víte co, já to postavím tady a to bude ono, jak to krásně vyrostlo, tím pádem bychom měli mít trošičku více energie a to je v tuhle chvíli asi tak zatím vše, budeme muset vyřešit tu energetickou krizi, další lidi, no jako já bych rád, přiznám se dámy a pánové, pár lidí mi vůbec nevadilo, kam s nima? Víte co, počkáme do dalšího kola, v tuhle chvíli nebudeme brát nikoho a počkáme, co nám vyskočí za možné terraformační záležitosti a hnedka jich tady máme hromadu, no podívejte se na to, máme tady TNTčko, které dokáže rozbít horu, máme tady TNTčko, které z tady těchto zemí udělá krátery a další srandy, nicméně já myslím, že tohle je věc, která mě láká úplně ze všeho nejvíc, já to tady srovnám se zemí a máme přístup bez problému v podstatě kamkoliv budeme potřebovat a to je to, co budeme využívat, takže postavíme pár baráčků, kolik máme těch materiálů, dost, moc ne, ale takže já myslím, že když tady uděláme dva,
a připojíme to takhle, tak to bude fungovat. Jak říkám, hra funguje velmi dobře, moc se mi líbí způsob, jakým vlastně existuje, jak to není jenom taková obyčejná záležitost, která se týká stavění základen, ale zároveň člověk řeší vlastně ty logické aspekty toho gameplaye, což mi přijde jako cool. Já jsem vlastně zapomněl postavit ty tunely, tak jsem já normální. Dobrá, jdeme do dalšího kola. Terraformace přijde až za pár okamžiků, takže nemusíme nikam spěchat, jsme na tom dobře. Nemoc, ale není to zase úplně katastrofa. Takže teďka postavíme ty tunely, ať propojíme tohle. Počkej, když to propojím sem a tady a takhle. A pak nás je takhle, propojí se to celé s bejskou? Vypadá to, že jo. A tady tohle je špatný terén. Zrada šéfe, nevadí, jdeme do dalšího kola. Přijmeme 10 lidí. Teď začne problém, protože teďka budeme potřebovat mnohem více jídla. A nejspíš i vody. Netka, jak mi tady vylezou a zalezou. Ano, máme minus 10, no máme doslova 5 kol na to, abychom vyřešili velkou krizi týkající se jídla. Dobře. Jak já bych to mohl provést, aby to nestálo za nic teďka, co říkáte? Já myslím, že se podíváme do technologie a podíváme se na to farmaření, protože to mi připadá jako velice, velice cool. A v rámci agrikultury tam máme možnost postavit to jídelní silo, které stojí něco, má to storage, spotřebovává, ale negeneruje se mi zdá, ale co pak tady máme, je hydrátor, který můžeme postavit na půdě a vytváří úrodnou půdu. No výborně. Ale proč to kurva předtím nešlo? Dobrá, jak kdybych teda tohle zbořil? Dobrá, pojďme to trošku nad tím zamyslet. Já teďka fakt si nejsem jistý, co jsem pokazil. Nicméně postavíme tohle, máme úrodnou půdu, tada. A můžeme na to teďka postavit tyhle srandy? A ano, zdá se, že ano, a už to jede. A už to jede, a už máme jídlo. Uvidíme za dlouho, ale mělo by to fungovat. Co znamená, že teďka musíme tyhle dvě další upravit, abychom měli více greenhouseů. A vypadá to dobře, dámy a pánové, zachránil jsem to. Z těchto věcí nepotřebujeme, což znamená, zrecyklujeme to, ano, prosím. Dostaneme dva tyhle body, teda tech pointy, to se nám bude určitě hodit. No a teďka co nám dochází? Nic. Mně dochází to, že je mi velmi dobře. Aktuální problém bude teda s energií, což jsme tak trošku tušili. Jsem lehce zklamán. Nicméně pláč nastane až po dokončení tohoto videa, takže na to teďka není čas. Já myslím, že tady postavím a tady postavím. A to mi umožní udělat jako aspoň takhle z začátku suprovou, děje se na to, jak se to vylevlilo. Tím pádem bychom měli mít dost energie, pak postavíme nějaké ty jiné. Myslím, že by to mělo být lepší. A teďka nemáme dost materiálu, na to bychom postavili něco dalšího. Máme zase na druhou stranu hromadu vody, to mě velice těší. Další lidi v tuhle chvíli nepotřebuju, nebo respektive nemám pro ně místo. Tak, a co dál? Hele, máme tady velmi zajímavou věc, a to je teda zasypání. To znamená, já když to zasypu takhle, tak se budeme moct dostat do bejsky i... A nebo když to... moment. Jak když to dám takhle? To je ale velmi chytrý. V tuhle chvíli už se za chviličku bude moct expandovat vedle bejsky, takže to je super. Máme nějaké materiály na expanzi a budeme potřebovat vymyslet trošku více té energie, no. Postavíme dva další domečky, protože to prostě nemůže být špatně. A vypadá to, že budeme teda potřebovat, 30 lidí, aby jsme se dostali do dalšího levelu, abychom získali další research. Takže já myslím, že takhle by to mělo být v pohodě. Víte co, já prostě na to kliknu a uvidíme, co se stane. To je taková většinou, takhle žiju svůj život. Noví lidé, přistaňte mi tady, fantazie, což znamená teď, abychom měli být na 30, geniální, level 1 je naplněn. A to znamená, že jsme se dostali do dalšího levelu, máme tradování, morálku, půjčky, no je deprese. Všude možně deprese, ale zároveň bychom taky měli mít hromadu researche, který si můžeme odemknout. A to znamená, že teďka si odemkneme zachování energie a budeme se muset zamýšlet nad tím, jak to uděláme dál, protože máme teďka možnost využívat terraformační nástroje, což znamená geotermální power plant, stabilizátor země a další srandy, anebo budeme dělat takové věci, jako že budeme třeba skautovat anomálie, anebo vytvářet sklo. Já myslím, že se půjdeme podívat i na tady tuhle záležitost, protože tohle se mi strašně líbí. Beru. Život na Marsu. Pojďme. Tak, dámy a pánové, v rámci energie se nám teďka odemkla hromada nových věcí, solární panely jsou poměrně jednoduché, generují 3, zatímco větrák generuje 3, nicméně jsou o dost levnější a vyžadují sklo, můžou být postavené kdekoliv a taky máme samozřejmě kapacitátory, které nám umožní tuto energii někam schovávat, storage 40. To teďka není problém, problém je v tom, že já nemám kam to spát, doslova, takže jak kdybych tady chtěl postavit tohle, tak mi to dá o level 1 navíc, nevím, a když tady dáme tyhle srandy, nemáme zas tak dobrou produkci. Toho skla, takže to je problém. Takže já tady postavím tyhle srandy, postavím 1, 2, 3, 4, oni se boostujou navíc, když jsou po... Děj, jak se Počkej, teďka by to zajímá to postavit jenom takhle, abych viděl, co se s nima stane dál. Oh, jsi se naklonili, to je skvělý. Takže energie by mělo být... Krusy, to jsem přehnal. Nemáme vodu a nemáme jídlo. Furt něco. Zároveň si myslím, že když postavím teda kapacitátor a dám ho sem, tak to by se mohlo taky vylevlit. Nevylevlilo se, ale to vůbec nevadí. No a budeme teda potřebovat něco s jídlem. Ale to vůbec není problém, protože
co já můžu udělat, je zapálit něco. Jsme dlouho nic nezapalovali, co? Já mám tady možnost zapálit tuhle stranu. Bohužel tady ty lopatky mi teda jako nevyužijou. Když tohle zapálíme, v podstatě se stane to, že ta voda se vypaří a z okolních zón se stanou úrodné zóny. Velmi hezký. Ten zbytek, který tady máme, je takový jako symbolický. Já to nedokážu na nic napasovat tak, aby to něco ve finále udělalo. Takže asi tohle bude nejlepší věc. A máme tady trošku úrodnou půdu, tady máme vodu a v tuhle chvíli můžeme využít. Ono to neúplně stopro potřebujeme tuhle věc, ale asi to neuškodí, protože my v rámci agrikultury můžeme udělat. Nemůžeme udělat sakra. Tohle musím nějak vymyslet. A můžeme teda propojit ty greenhousey. Až budeme mít teda nějakou tu energii, respektive materiály, abychom postavili tohle. Budeme muset zvážit, jestli nebudeme chtít postavit další továrnu, protože v tuhle chvíli ta další továrna by se velmi hodila, jak každé kolo se jako úplně vyždímám. Takže já tady udělám trubice, výborně, potřebuješ elektřinu, výborně, a potřebuješ tunel, méně výborně, ale s tím se ho nedá nic dělat, postav tady ten tunel. Tak a teďka tady můžeme postavit tu poslední ten greenhouse, shadow, kurde, tuž to je nějaká hora tu, zrada, šéfe, zrada, nevadí. Plakat budu až po dokončení tohoto videa. Mám za to, že už to říkám po druhé. Kondenzátor vody je dobrá věc, ale vodní pumpu je něco, co bych teda chtěl mnohem více. Takže asi zbořit. Dámy a pánové, já myslím, že budu bořit. Ale nedostal jsem žádné TNTčko. Ale co jsem dostal, no můj ty tondo, podívej se na to, já to tady celé můžu zakopat. Co znamená, příští kolo to tady můžu celé srovnat se zemí, jakože pozitivně. A to by se mi teda velice líbilo. Takže si dáme extraktor vody a propojíme to teda se všema utilities. Kdyby se líbilo, kdyby ten tunel, který to očividně všechno jako potřebujou, vedl i elektřinu v sobě. Máme reinforced power line. Pěkně, pěkně. Ale to teďka potřeba nebudeme. A potřebuješ reinforced power... OK, tak se koukej na tohle. Tak, a už nám to krásně funguje. Špatný terén. A blbej sunlight. Já myslím, že to je tím, že jsem zavřel tu vodu. Já už vím, proč se tohle stalo. Já jsem si to neuvědomil, že to má takovýhle nepříjemný následek. To jsem to zase vymňouk, co? Nevadí, to vyřeší takzvaný budoucí sterak. Máme tady tradeování a to je výborná věc, protože tady ještě jedna měna, na kterou jsme se vůbec nepodívali, a to jsou takzvané marťanské kredity, tohle plusko, nemusíte se bát, to neznamená, že si to můžete koupit za skutečné peníze, jak já jsem se vyděsil, když jsem to dělal poprvé, ale je to to, že si můžeme vzít půjčku. Půjčky jsou fajn, no ne? Půjčky jsou super. No a náš úkol, že mám za 115 kol nazbírat 20 hydroponických farem, zatím trošku jako, jak to říct slušně, no není. Takže já si koupím trošku elektroniky. A to by mělo teda prozatím stačit, abychom si mohli podívat na nějaké trošičku pokročilejší věci. No a teďka nám zase dochází jídlo. Zase. Takže opět se vracíme zpátky k našemu původnímu hydrátoru. Já už vím, proč nemá. Moment, tak já to spořím tady. A teďka budu doufat, že dostanu zpátky ty věci. Já si myslím, že jsem byl oskemován. Oskemován! A máme tady náš tradovací drop, který mi, jak v PUBG, když mi přiletí vole drop, to nepotřebuju. Takže dej mi tady tohle, máme teda dvě elektroniky, to se nám bude hodit, ale trošku nám dochází jídlo, nicméně bát se nemusíme, protože věřím, že to nějak dobře dopadne. A teďka tady můžeme využít tohle velmi zajímavou věc, ono mi, teďka tady máme jednu věc a tohle je podmínka, která nám říká, že pokud je tady kanion, tak já můžu použít tady tuhle věc, ale vzhledem k tomu, že tady žádný kanion není, tak nelze, takže tady bych to mohl použít, ale tady mi to úplně k ničemu. Kanion máme tady, ale to tak je nějak super nepotřebujeme, takže tohle se nám nebude hodit a můžeme naopak vytáhnout něco, ale ne, já stáhnu, zasypu a uděláme tady další expanzi našeho terénu. Dámy a pánové, hra Farmlanders je krásná, logická hra, o stavě města, myslím si, že s každým updatem bude výrazně, výrazně lepší, a že oni nám tady přidají ty denní challenge a trošku více obsahu, myslím, že to bude bomba. V tuhle chvíli ona nestojí moc, jestli se nepletu, stojí 11 euro, což je teda velmi krásná cena za takovouhle strategii, takže pokud máte rádi tento žánr her, no tak do toho a dejte mi vědět, jak se vám podařilo dostat se daleko dole v komentářích. Dámy a pánové, děkuji moc krát za vaši pozornost, mějte se naprosto krásně a kolonizaci Marsu hodně štěstí.